Servus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na hru World of Warcraft Mists of Pandaria. Já osobně nejsem žádný zapřísáhlý vovkař, ale to vůbec nevadí. Něco nahráno mám, tady to je free server Pandashan, protože jak si už nemám love na to platit. Chvilku jsem to hrál na ofiku, ale nějak, nevím, mě to tam nebavilo chvilku už. A potom jsem prostě to přestal platit a teď jsem se rozhodl, že se vrátím, ale že se mi to nechce už platit, tak jsem si tady stáhnul free server. Můžete mě ukřižovat, mě to jedno. Tak, vybereme si, za koho budeme hrát. Jak vidíte, teď se to seklo, protože některé ty rasy se ještě stahujou, jelikož jsem za ně vůbec nehrál. Já myslím, že si uděláme gnoma, bude sranda. A teď jakýho? Warlock, Mage, Priest, Rogue. Rogue nechci hrát. Kdyby jsme si udělali Priesta. Wow, to by bylo hlavně dobrý. Jo, uděláme si Priesta. Gnomy jsem nehrál v tom kataklizmu, oni tady v Mists of Pandaria. Vidíte, tam se to stahuje postupně ještě, takže to sorry. Tak, vytvoříme si naší postavičku, vytvoříme mu tady ksicht, tenhle třeba, hairstyles. Dá se mi to, nebo se to vůbec nemění už. Počkej, on se nějak přestal smát, jak chce, aby se smál, tady to je ono. Teď tady prolítá nějaká helikoptéra už po třetí, omlouvám se za mnou, za oknem. To je divný. A dáme mu tohle. Hair color. OK. Nějaký crazy, třeba. Facial hair. To je ono. Tak, randomiz, jméno. Ne? OK. No to seká. To je tím stahováním, omlouvám se. Dáme tam JP Strak. Jo, co se s tím stalo, ty vole? Fuck. To nejde vůbec kliknout. Co to je? Tak znova. Dobře. Jenom. Kluka chci. Cool. Hairstyle. Tady. Hair color. Tady. Dáme tam Pája V2. Dáme tam jenom Pája. Name Samuel, OK. Tak to dáme Pája V2. To bude ono, version 2. Jo, jasně, nemůže tam být číslo. Sure. Takže tam dáme Pája Vole. Pája Vole, to je ono přesně. Takhle jsem se chtěl vždycky jmenovat. Jo. Tak. Teď se nám hra bude načítat a bude tam cinematik, který nejspíš přeskočím. Protože to je takový, nic moc, je to nadlouho. Nebo, on mě nebude načtený, takže, no, tak, asi. OK. Jinak co říkat? No, dneska je úterý. Máme už natočený první vlog s Járou. Vyjde někdy koncem týdne. Máte se na co těšit, bych řekl. A doufám, že se vám to bude líbit. Jak tohle video, tak i ten vlog, což vlastně bude hlavní náplň tohohle kanálu. Když tu zatím jsou jenom gameplaye. A to jsem v nich nepokračoval celou dobu. Nevadí. Tak, hra se nám za nedlouho načte. A hned se vydáme dobývat svět World of Warcraftu. Jak říkám, mám nahráno, nevím. Měl jsem jednu postavu na 80. A to je tak všechno, když jsem to nehrál moc. Nevím, jak daleko se s tímhle dostaneme, možná to budu i streamovat občas, protože takový to XP je docela nuda. Takže jestli chcete vědět víc o videu, víc o kanále a videích, tak nezapomeňte dát odběr a v popisku videa tam dole pod videem, abych vám to ukázal, ale nemám zaplouvu kameru, bude odkaz na Facebook, kde můžete sledovat naše dění, co se týče vývoje dalších videí, vývoje to zní divně, vytváření dalších videí, kdy budou a takhle. A hlavně tam uvidíte, kdy budeme streamovat, tak jo. Hra se nám sekla, to vypadá, OK.
zábava, že jo. Ono se stahuje, no, já jsem tady nehrál ještě za Gnomy. To nový Warcraft, tady ten Mist of Pandaria má udělaný tak, že si stáhnete vlastně ten základ a ono se vám to potom stahuje během hraní. Což je na jednu stranu dobrý, ale na jednu stranu vůbec, protože musíte dost dlouho čekat. Teď mi brněl mobil, nevím, jestli to bylo slyšet. Tak, já to přeskočím, protože se mi nechce to. Tak, a jsme ve hře, doufám, že to nebude se sekat moc, vypadá to, že ne. Byl tam ten cinematic, ale jak říkám, byl bugnutý, jinak, jo, jak jistě ty z vás, co hráli v World of Warcraft, Wrath of the Lich King, tak určitě víte, že gnomové byli s trpaslíkama, ale v tady už jakoby mají vlastní město, znova ten svůj gnom, nevím jak se to jmenovalo, protože ono to bylo Gnomera, Jan, ono to bylo dobitý těma zlýma takovýma gnomama, těma zelenýma. Interesting. A vlastně teď už to dobývají zpátky, nebo myslím, že už to dobili, těžko Off říct. and away. Tak, dobře. Právě jsme si vzali první quest, tak musíme někam dojít a reportnout Karva. Jo, to je ono přesně, jdeme reportnout Karva. O, co to je? Tak, čau Karvo, jdem tě reportnout. Interesting. Report for feeding. Off and away. Off and away. Okay. A teďka, to bylo, musíme zabít to jsou ty lepr gnomové vlastně, no, ty jsou vypárcem, že jo, samozřejmě, nějaký šílený crazy, takže musíme jich zabít 6 a musíme zachránit 6 musíme zachránit 6 to je ono, máme 2, když jsme levelili, tutaj trošku rychlejší, než normální, vidíte, máme 3. Takže další je mrtvej, tady je Survivor, já ho zachráním. Jak se zachrání Survivor? Takhle. Dobře, pojďme pryč. Dobře. Tak, máme dalšího. Tady ty vole, ten... Oh, fuck. Oh, co to bylo? Jak srandu. Ještě víc by tak mohlo vypadnout. Tady to nevím, prostě jestli to změnili ty dropy, ale pak to tady nikdy nebylo. Takže by vám bylo milion věcí a bylo to celkem pomalý. Nevím, co se stalo, ale... jinak jsem si neměl minul jsem víc úplně na heal. No, mám ještě dobře, ten se na to nebude mluvit. Dobře, jdeme tady zachránit 6 survivorů. Tak. Tady to je vlastně nějaký teleport beacon, který má asi portem pryč, jo. Genius. Tak. To je rychle. Nebo 3 už dokonce. Dobře, tak teď to je hodně rychlý ten server. To nebyl tolik se profiluje, to je zase vůbec. Jo, skvělou Wolfpain, jasně. To jsme zasekli ve zdi, OK. To je zaplnilo, to na to vypadá. To je instantní damage, jak se dává 19 damage, takže vyplatí se začíná, nevím, tady to je vlastně, už máme zabitý, dobře, takže teď jdeme zachránit ještě 2 survivory. Tak, tady je. Takže když tady takhle, myslím, že udělám tak 5. level a vypnu to, aby ty videa zase nebyly všichni. Tak a vrátíme se zpátky k Karvovi, tady je tady nahoře. Karvo, hello. Have a great day now. To není moc nahlas, já myslím, že není, ale stejně radši. Wow. Tak, stačí určitě. Tak, máme tady další úkol od něj. Hold the safe operatives to gather coils spring in the loading room, takže máme někoho následovat. A máme si promluvit s Nevinem Twist Frenchem. Yeah. Točící se klíč, tak něco. Hopla. Hey. Ahoj. Have a great day now. Cool, 4. level, tak to je šíleně rychlý. A budeme následovat jednotky safeu, tak shield ty vole. Jestli jste viděli, že jo, no, kdo je neviděl, ty, Avengers. A taky to bylo Jeff Ironmanovi a Kapitánovi Ameriky.
tečka, no tak. To bylo taky s tečka, h tečka, i tečka, e tečka, l tečka, d. A to je save, to je podobný. Parodie prostě. To je gnomové jako tady ty šílený zelený gnomové, to je prostě jen tak to je šílený. Nikdo je tam ne. Oni okolo nich chodí, ty save operativ. Jo, já ho mám následovat, tady to týpka. OK, to není operativ, to je jakoby prostě. Can I help you? Can I help you? Jo, complete the quest. OK, to by bylo ono. Alright then. Complete decontamination, jo, musím, teď vlastně tady jsem, vidíte okolo mě ten smrad. Tak jsem nějaký kontaminovaný a musím zkusit to dělat kontaminační proces. To nefunguje. Salutations. Hey. Interesting. Off and away. Co to je? Hi, how are you? Very well then. Tak jsem se portnul na to nahoru. Nový Tinkertown. Dobře, to jsem měl nějak dekontaminovat, jo, ono mě ta země mě dekontaminuje, není problém. Tak, tady jsou, co to je, ty vole. Ten týpek je hustý. Greetings. Tak, Interesting. vy jste v ranči, Daylight's burning. tam pro mě máš. Meet with, mám se potkat s doktorem Cospingem v novém Tinkertownu, to je předpokládám tady to nový město, že jo, takže už to není, vlastně máte podzemí teda to naše, ty vole. Salutations. Right. Tak, Hey. You see me? tak. Hi, how are you? You have a great day now. Can I help you? Right. Teď to je jako to je ty bojiště, jo. Jo, co? OK. To nenamluvím, nevím, co mám říkat. Tady je panda velká, tlustá. Monk Trainer. Greetings. Čau, no jasně, I hope to see you elektrostev, again děkuji ti. soon. Co? Elektrostev? Tak a máme tak 700 milionů questů, takže zajdeme tady za doktorem, kterým si máme promluvit. A tam je další quest. Can I tu help you? změnu. Ahoj. Budoucnost Gnomerangu, Farewell, děkuji then. ti, pokecáme, dobře, hezky, jak se máš? Je mi ten Can I help quest. you? Ale co please? Very Jo, ne, well please then. trainer zároveň. OK, tak. Nevím, jak to komentovat, tady je to. Greetings. You see me? Dobře, pokecáme se tady s Gnomem. A co teďka chtějí? Tamhle máme otazník, takže pro něj dojdeme, že jo, protože to je vždycky nejjednodušší promluvit si s někým a dělat quest. Oh, ten má vysoký level. Why, hello there. How can I help you? Why, hello there. How can I help you? Tak. A máme udělat dekontaminaci. Jo, to mě chce vrátit zpátky, co? Já jsem se měl nalodit, nebo nastoupit na nějaký Sanitron 500 a začít dekontaminační proces, což jsem vlastně neudělal, že jo, protože... Jo, teď jsem tam zase, to je tady ta věc, jo. Co z toho je, jako je? Co je Sanitor 500? Řekněte mi to. To je klinka, na který nefunguje. To je tady ta věc, to jsou kolečka nějaký, tak já nevím už, to nefunguje. Sanitron 500 je tohle, ty vole, ale... To nefunguje. Dobře, takže se na to vysereme. Bohužel některé questy jsou bugnutý, to je tím, že to je free server, že? Very well then. No, nahoru, tím mě nahoru. Tak. A nevím, jak dlouho natáčím, ale to je jedno. Takže... Zkusím udělat nějaký quest ještě. No tanks, žádné tanky, dobře, ten bychom mohli zkusit. Sakra, to bude na dlouho. No. Myslím, že ukončím to video už tady rovnou, protože nezbývám času, takže...
Děkuji za sledování a pokud se vám tohleto video líbilo a chcete, aby se pokračoval v sérii World of Warcraft, tak mi napište do komentářů. Když ten první díl byl dost nudnej, nevadí. Někoho to může bavit, že jo? Tak jo. A uvidíme se u dalšího videa, což bude asi vlog. Čau.